číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění příkladu. Příklad porovnejte a napište odpověď. Jdeme na slovní úlohu. Na obrázku je graficky znázorněno, kolik žáků chodí do prvního a kolik do druhého ročníku. Do kterého ročníku chodí více žáků? Tak, jdeme zjišťovat. Jedna tečka ročník. Ne, to se nečte jedna tečka ročník. To se čte do prvního, čili první ročník. Takže najdeme na znázorněný první ročník. 10, 20, 2 desítky, 1, 2, 3, 4, 5, 6 jednotek. Takže do prvního ročníku chodí 26 žáků. E, tohle už vím, že se čte druhého do druh druhý, ročník, takže druhý ročník 24. Tak, když už se tady na to podívám, desítek je stejně, tady také vidím, ale pozor, tady je o dvě více jednotek. Takže porovnám, 26 je větší než 24. Tak, a cože to máme? Do kterého ročníku chodí více žáků? No, tak odpověď by mohla znít: do prvního ročníku, protože tam je 26. Chodí více žáků, jdeme napsat, pozor na velikost velkého písmene na začátku věty, do, to je klikatina, do, a teďka nebudu psát prvního slovy, ale já to napíšu takhle. Prvního jednička a za ní tečku ročníku, roč, ní, ně mě je měkká souhláska, ní píšeme na měkké i, roční, ku, ročníku, rocníku, ročníku, chodí cho. Dí, je měká souhláska, píšeme dí, d s měkkým i, chodí, chodí více, není ve výjmenovaných slovech. Má více. Více žáků. Žáků. Ž, žáků. Dlouhé u je na konci slova, takže kroužek. A na konci věty tečku. Do prvního ročníku chodí více žáků. Udělali jsme všechno? Asi jo. Porovnali, napsali Odpověď hledali jsme ve znázorní. Fajn. Takže teď je řada na vás.